Čaute lidi, tady Mavik, my vás vítáme u dalšího Among Us a tentokrát to bude Among Us 32? Já už sám nevím, ale to si určitě přečtete v názvu, až tohleto video vyjde. A dneska jsem tady po dlouhé době s Anikou 12. A s Kiwi, jako vždycky. Vždycky, to je nejčastější host u mě na kanále. Vicky, pak je Kaja a pak je Mimi. Tak jo, máme tady dva zachránce, můžeme dát start. Přestaň psát ty blbiny do chatu, píše nějaký to. No tak mě to třeba baví, on taky může si psát, co chce. Ale já napíšu nějaký blbiny, že jsem seděl hodinu na záchodě. To tam jsem nikdy nedá. Já? Nech mě bejt. Tu nějakou. Až budu impostor, tak tě zabiju. Když musíš. Slyším Anču střílet, takže Anča to není a já mám vysypávání košů ve storage. Jo, aby mě zase zabila, že jo? A ona střílí, nezabije. Ty u ní seš? A já vysypávám koš. Teď jsem ho už vysypal. Tady v navigaci je nejvíc lidí. Jo? Jo, tam je. Je to ten žlutej. Proč? Jsem v upper engine. Počkej, jako mrtvej. Aha. A on je teďka v reaktoru, tak bacha na něj. A kde je upper engine? Jak se jde? Kam? Jak se jde, jak je medbay, tak... Nikdo mě už nahlásil, ale je to ten. Kdo mě nahlásil? Anča. Díky. Je to ten žlutej, Vicky, než že budeš voutovat mě. To je idiot, dělá, že neví. Jako... No. Možná lidi začnou hrát nějakou hru, jednu hru, která je velmi podobná Among Us, ale... Je to úplně něco jiného, ale možná ji začnu hrát, možná ji očekávejte... u mě na kanále, v nejbližší době. Juhu, máme to. Nice. Máme jednoho impostera. Máme jednoho impostera. Crewmate. Ty jsi impostor? OK. Já mám meteority. A sakra. Ty tam přijde kupa lidí a všichni. Oh yeah. Nice, tak já mám hotový a já jdu dělat empty garbage do O2, sakra, košík. A teď jdu do storage, empty chute. Štíty. Dneska lidi se mi stala jedna taková věc, že teďka jak jsme všil... OK. Teďka jak jsme v shieldech, tak shieldy byly na druhé straně mapy. Na druhé straně mapy místo medbaye a medbay byla na druhé straně místo štítů. A Vicky, prosím, nech mě. To bylo jasně. Jo, on napsala... O, tak jsi docela v čudu, Anči. Tak ne. Tak jo. Dneska to bude první video.
A já jdu na to. Jsi ne, nejsem. Není. Pojď za mnou do elektrikalu. Jedu, ale Vicky, potom běž do toho, kde se skenuješ a já jsem skenu, no. Hlasujeme pro toho, kdo zmáčkl button, OK? Prician Vent, kámo. Vyhlasujete. Aňo, hlasuj. Aňo, hlasuj. To se to seklo. Kde? Aha. 20, 19, 18, 17 sekund, 16 sekund, 15 sekund, 14. Kokos je docela včudu, kámo. Mhm. Jenny Kim was not. Matouši, běž do toho, jestli se mi... Jo, běž to do... Kde se skenujete, já vám to něco chci ukázat. Do medveje? Jo. Můžu? Jo. Po mně nestálo za to Matouši. Já jsem zabil. Prosím, papo. Ach jo, to jsem ráda. Yeah! Tak vidíte, že lidi Matouš. Já musím být zelená. Protože já jsem kiwi. A dneska zrovna kiwi jsem měla. A strašně mi chutnalo. Jo, dobrý, nejsem. Nejsem já, nejsem impostr. No to už je v těch Už není. Ale to střílí černé, víš to, Áňo? Co? To střílí černé, to nestřílím já. Co je, kde jsi ty? Vikča musí na chvíli odejít lidi. Tak jo lidi, tak se mi zatím daří dobře. Jak vidíte. Tak jo, tak jsme vyhráli. Tak jo, tak kde je Vicky? Tady. Teď počkáme ještě, až se spavne ještě jeden. Když tak omlouvám se za Viktorčin hovor vzadu. Ještě se kre a brácha, tak to chodí lidi. No, teď jo. My se takhle hádáme skoro... Tak, já si myslím, že můžeme dát start, lidi. No, tak jde. Ještě ne, tak dáváme start. Jedna, ne, jdu prčit. Tři, dva, jedna, hotov. Tak, tady jsou dva zelený zase. Zelené, to už nepřipojil, sakra. Tak jo. No, tak vidíš. Dva, jedna, hotovo. Konečně.
Tak, tentokrát už jsem crewmate. Ukáž. Dobře. Jsem taky. Počkej, já budu mít ty, já budu mít vysypávání košů za chviličku ve storage, jo, tak. Já teď dělám to, jak tam jsem nějaký tady. Ne, já nemůžu sedět tady. Ty jsi hrozná, strašná ségra. Fuj, mě se nelíbí, jak jdete za mnou. Ančo, pojď za mnou do storage, já mám vysypávání košů. To běžím. Já jsem tady ukázvej. Tak, okej. Okay. Ty jsi neviděla, jak vypadl ten bordel? Vidím, jak plníš task, tak budu ti věřit. Já mám sken, běž to za kontrolu. Dělej, skenuj se. Počkej, až tady bude Anja. Tak jo, Vicky má sken. A já jdu plnit další a další questy. Červený pořád vždycky vykopni ze dveří a se zrovna. Červený! Červený? Já jsem si měl červený. Pořád tam nalezit. Aha. Asi je. Chudák, ale to jo. Je zábavné. No tak jo, tak u tohle impostra bychom se s vámi mohli rozloučit. My se s vámi všichni loučíme. A u dalšího videa ahoj, ahoj, ahoj. Čus.